A ještě nám něco zahrej. A ještě zahrej, Julinko. Ale. Ne. Ano. Ahoj, děti. Julinka všechno bere do levý ruky. Aha, ty tady pombac. Jej. Co pak je, Lukášku? Come on, je to rozšroubovaný, že? Děkuju. Dám, Lukášku. Ale chybí nám šroubky, že? To papáš. To není na papání, to je na hraní. Kam jedeš, Pusko? Kam povezeš to zboží? Uklid si třikolku, ať můžeš projet. To máš narubí. Tak no, tak si to dej, ano. Yeah. Lukyšku, nedělej takový kraval. Julinko. Luky. Teď to vyklopíš? Mamince na nohy, ty jeden. A tady máme jeden šroubek, dívej si na to, kde jsi ho našel? Lukášku, když to vyklopíš před Julinku, tak ona si s tím pak bude hrát. No, nalož si to všechno do auta. No, tak nalož do vozíčka. Taky dej nějakou jinou výměnu. Dej nějakou hračku, která je její, Lukášku. Ahoj, Julí, kam lezeš? Tady máme ještě šroubek. Není. Kam lezeš, kočko? Co to bagruješ?
Kolo je tam, že? Ano, je tam kolo. Ještě? Julinka povídá. A už má zuby, už mě koušeš. Už mě koušeš zubama. Tady má jeden zoubek a tady má 2 zoubky. Má 3 zoubky, Julinka. Lupky. Taky kolo tam. Kolo, ano, je tam, ano. To je taková fotka, víš? Na počítači, ano. To je kytička, to je vevnitř v kytičce. No. Se ti líbí? Jo, bude s tebe fotograf jednou? A ty, co to tady papáš? Drž se, ať nespadneš. Co to dělá, Lukas? A už je pryč sen tvůj bráška. Už je pryč. Co děláš? Tady máš paličku na hraní. Oh no! Oh no! Oh no! Pomalu, velmi pomalu, leze, šnek. No, to není dobrý na papání. Ne. To není hamí. Ne, hamí. Ne, hamí. Dej to ven z ty pusinky. Tady udělej bum. Pojď, radši mi kousej do prstu. Pojď sem, kousej mi do prstu. Tady máš. No, to je lepší. Stačí, jo? Stačí už.